To mám zmrzlinku, pojď. Zmrzlinku? No pojď. Třešeň, upustila, co zmrzlinku. Ne, třešeň, to jsem broučku. Pojď, Rio. Rio se jmenuje. No pojď. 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 No dobré je to, pojď tady sedno, pojď. Charlie je tam, no. Co? Jsi tam? Charlie? No dobré. Pojď taky, pojď. Řekl dobré, no. Ne? Dobré je to, že? Ahoj. Aha. Chutnává. Ne, Euplasek. Ne. Ne, ahoj. Dívej, já ti dám oříšek. Dám ti oříšek, pojď. Dej to vaše. Vašáky. Ne, to je Třešně dobrý? Byli dobrý třešně? Ne? Dobré. Takže zmrzlinu.